C'est un régime combiné secret d'un GEPCO. Secret GEPCO. Teď to je vidět, ty strašně tam to už mají posekaný tamhle. Jo. Tak jsem besí. A to na rychlovku. Wow. Klas. Vám to či píšem, to je klas. To je trošku pivě vidět, to práší. Wow. Krása. Pěkně to práší. Jsme na pojtenši. Tady je ječmen. Tam byl ještě řepka. Pěkně to práší, je v té vůně. Ne jsme ale vůně zemitelská. A ráda. Vidím tam Metrchtor, ne Holland, ničím. Dáme se kazadu, takže už jsem plíž, co můžu. No. A už je to tady. Kombajn. Už to zvětším. Už je to noci, no, teda večer, no. Že moc není vidět. A už bude poslední nahrávka. Trošku to je bude prach. Tak to trošku zhrní. Počkej, to vyčistím, jestli to bude pořád, ne. Tak to bude takhle, no. Tak to bude poslední, já sloučím s váma. Tak to, no. Tak se mějte hezky. Krásný prázdniny, všechno, už je tma. Takže dobrou noc a všechno. A to. Ciao.